Dobrý den ráno. Je odpoledne, Miss Fortune. A. Dobré odpoledne ráno. Aha, tam nemůžeme. Pamatuješ si na Benjamina Lišku? Tady jsem ho viděl poprvé. Schovával se v odpadku, mezi odpadky. Jo, už si mi o té lišce říkala. Neměla by si lišce věřit. Jsou to všichni kriminálníci. Co? Liška kriminální? To je hloupost. Tenhle bazének smrtí jako záchod, protože jsem se do něj vyčurala. To je nechutný. Ne jako nechutný, když tatínek do něj vyzvracel. To bylo nechutný. V obojí je nechutný. Tady tatínek často spí. Tatí? Jo, počkej, já můžu házet ty třpitky. Shit. Ale kočičko, pojď kočičko. Kočičko, nechoď. Sakra. Nikdy si nepohledím rostomilá zvířátka. Počkej, to auto ještě můžeme odtřpitkovat. Spokojená rodinka a džusík. A můžeme odspitkovat taky bazének? Ne, to je autíčko. Můžeme odspitkovat odpadky? Můžu zpětně odspitkovat všechno. Ne, tak nemůžu. Koule, a je to nechutné? Samozřejmě, že to nechutné. A co tam měla ta konzerva? Nějaký tuňák, ne, určitě. Tak jo, tak vyrážím. Takže, než budeme pokračovat, musíš znát pravidla hry, Miss Fortune. Pamatuj, budeš mít na výběr na své cestě. Dobře, na výběr? Není špatně nebo správně, jenom následky. Dobře, dobře, jenom následky. Když porazíš tuhle, když dohraješ tuhle hru, cena je nekonečná spokojenost, věčná spokojenost. Jsem připravena. Tvá další mise je přejít tuhle silnici. Dobře, to zvládnu. Podívat se doleva? Okay, podívat se doprava? Nějaká auta? Ne, jdu. Tak jdeme. Oh, shit. Viděla jsem příšeru? Jakou příšeru? Nic jsem neviděl. Byla tam, viděla jsem ji. To je pravděpodobně jenom tvoje představivost. No, to je pravda. Mám velkou. Jen jdi dál. Budeme mít spoustu zábavy. Dobře. Podívej, spínkající ptáček. Pojď, Miss Fortune. Pojedeme. Spinkající ptáček. Docela bych si to dokázal představit jako seriál. Natália Martinson, aha, okay. Tak to není ta streamerka. Ta streamerka je Japonka, myslím, že. Nebo Korejka. Thank you.
Použil jsem hodně třpitek. Kde to jsme? Asi možná šetřit třpitkama, nebo co? A kde pak to jsme? Pejsek. Podívej se, štěňátko. Ahoj, štěňátko. Party čepička. Soustřiď se, Miss Fortune. Musíš udělat hodně složitou volbu ohledně tohohle štěňátka. A měj na paměti následky. Co udělat se štěňátkem? Hrát si s ním za A, anebo pustit za D. Takže budeme si hrát za A, anebo štěňátko pustíme za D. Holčičko, jestli ti někdo s titulem toho D nebo Mudr bude nabízet prášky, tak si je vezmi a dojí tu dávku. A rychle se rozhodujte, čete, už mě z té obrazovky bolej oči teda. To je jak 3Dčko. M-A. Uf, A. OK, dobře, budem si hrát se štěňátkem. A. Budu si s ním hrát. Spolu můžeme strávit dobré chvilky. Dobrá volba. Není. Mu hoď míček. Jaký míček? Tenhle míček. Tenhle míček. Dobře. To je trdlo. A... Štěňátko? Co jsem to udělal? Je rozbitý. Pane hlas? Všechno, čeho se dotknu, se rozbije. Co je se mnou špatně? Nic s tebou není špatně. Někdy je prostě život nefér. Ale jsem tu pro tebe. Opravdu? Děkuji. Bohužel, štěňátko, nestíhne party. Majitel tohle psa, George, bude mít party. Myslím, že bys měla jít a říct mu o té nehodě. Jaké nehodě? A jo, štěňátko. Pojď, je to trošku odsud. Dál. Je mi líto, že jsem ti rozbila štěňátko. Možná si můžeme hrát později. Když budu rozbitá taky. To psaní je tady, ten scénář, ten text je tady tak dobrý, tyjo. Vezmu si party čepičku jako symbol našeho přátelství. Papi štěňátko. Příštěňátko. Verbjudet für Hundar. Skol! Píše se tady zákaz psů. Ne. Šplápla jsem do dugidu. What the fuck? Vidím svůj otisk. Blitky? Podíváme se, co vyšlo. Vidím hodně třpitek a rýžovej puding. Na tohle se nedá dívat. Prosím, pojďme dál. Míček už nepotřebujeme? Asi ne. Važte příští volbu, čete. Važte příští volbu. Zabili jste pejska. Štěňátko jste zabili, jo? Tahle cedule nefunguje. Vidíš tady, kolik je tady bordelu? To je dobrý pozorovací, nebo to je dobré pozorování. Slyšel Miss Fortune. Děkuji. Zákaz odpadl asi.
Co? Sledujeme se. Na druhé straně tohoto jezera budete o krok blíže ceně věčné spokojenosti. A té party, ano? Ano, ano, té také. Víš, jednou jsem se v tomhle jezeře měla hlavu v plastové tašce. Vzpomněla jsem si, že jsem se probudila v nemocnici. To je hrozné. No, skoro jsem umřela. Aha, to opakuje. Nedá se to přeskočit? Shit, nedá, okej. Okay. Pamatuji si, že jsem usnula a probudila jsem se. Tak, okej. No, skoro jsem zemřela. What the fuck? Smířená se svým životě. Životem. Co se to děje? Myslím, že jste v nesnázích, Miss Fortune. Kam mě tyhle ptáci berou? To nemám tušení. Ale musíš s tím něco udělat. Dobře. Jak se dostaneme z toho sevření těch ptáků? Kopneme je do koulí za A. A nebo na ně hodíme třpitky. Koule a třpitky D. A podmínkou je kus betonu, řetězu, kterou si přidáš takový. Dčko, Dčko. Tak dobře. Hodíme na ně třpitky. Okay. Moje třpitky třpití. Takže když na ně hodím třpitky na ty ptáky, uvidí jenom zářivé. A pak budou zmatený a nechají mě bejt. To zní jako dobrý plán, Miss Fortune. Dobře, jdeme na to. Spítkový útok! Tohle už trvá docela dlouho. Ani jsme nebyli tak vysoko. Čas zdá se zpomaluje, když jsi v nebezpečí. Jsem v nebezpečí? Tomu se říká birdie v angličtině. Nebo flip the bird, že jo? Why didn't I break my legs in that? You seem very good at falling. Jak to, že jsem si nezlomil, ne? No, zdá se, že jsi dobrá v padání. So, Mr. Voice, takže pane hlas, je ta party na stejné cestě jako věčná spokojenost? Ano, je. No, to je příhodné. Přemýšlela jsi, jak Georgeovi řekneš tu novinu? O tom štěňátku? No, myslím, jestli chceš. Řekneme Georgeovi o té nehodě? O štěňátku? Ano? Ne? Ano? Ano? A? Tak jo, tak asi řekneme. Ano, samozřejmě. To je to nejmenší, co můžu pro to sladké štěňátko udělat. To je o tebe. Odvážné, Miss Fortune. Děkuji. A bez držení. Podívej, člun. Haló. Už tam jsme. No, už jenom kousek. No, dobře. Ty mrtvý ryby tady? Odpadky? Ryba. Co s ní uděláme? Co uděláme s rybou? Pustíme ji? A nebo ji vezmeme sebou? Ačko pustit? Dčko vzít sebou. Bullet myslí Dčko, uší Ačko. Je to nerozhodně. Je to nerozhodně, další hlas rozhodne, co uděláme s rybou. Dčko, jedle myslí vzít sebou. Acer myslí pustit. Sakra. Ještě někdo? Je to 2-2. Nebo to rozhodnu já? Tak já to rozhodnu. Rozhodnu to já. Vezmeme rybu sebou. I'll keep it. Nechám si ji. Koule chceme rybu. Mumla má sluchátka. Nic.
Jmenuje se Rodrigo. Ale neslyšel jsem zbytek. Zajímá mě, jestli Rodrigo slyšel o suši. Je to jako Rodrigo, ale na malinké kousky, víš? Jestli Rodrigo slyšel o suši, ty vole. Och jo. Tak jo, tady jdeme. A tady jsme. George's dům. Jsem trošku nervózní. S představováním se. Kdy máme to dům? Asi v kapse. Budeš v pořádku. Jsi statečná říkat. O, že chci říct tu novinu. A teď jsem to nestihl zase sakra. Zaklepeme, anebo zazvoníme? Wow, ok. Jaký v tom bude rozdíl? Zaklepat nebo zazvonit? Co vy na to? Zazvonit, zaklepat. Zazvonit. Hele, jestli to budete dávat 2-2, tak já se budu rozhodovat. Dobře, tak zazvoníme. Dčko. Nikdo neodpovídá. Půjdu sama dál. Ty vole, taky mě chodí. Čas omrknout tu party. Hele, ryba. S bříškem nahoru. OK. Jednou jsem viděla muže, jak se vznášel v jezeře. Což... I saw a man who was floating in the lake. Přesně jako tahle ryba. Škoda, že nás tu nevolí 5, ale 4. To je ono, škoda, že vás tu nevolí. Tady, lidi je tady dost. Doufám, že to nepadne, ta hra. Lidi tu jsou. Ale nevolí. Škoda. OK. What a nice picture. Hezký obrázek. Přála bych si mít takový obrázek s maminkou a tatínkem. What the fuck? Hello? Co se děje, Miss Fortune? Nic? Dobře. Zdržu se hlasování, aspoň nebudu se psát. Jsi jistý, že to je ten správný dům? Kde je ta party? Hello? Excuse me. Are promiňte, you George? Jste George? Are you the owner of a puppy? Jste majitel štěňátka? Really, protože vám nesu opravdu špatné zprávy. Vypadá to, že se oběsil. Oběsil se? Jako piňáta? Měl bych ho praštit jako piňátu? Ne, Miss Fortune. Je mrtvý. Mrtvý? Ale má na sobě hezký boty. Nemůže být mrtvý. Okay. Hey, Miss Fortune. Miss Fortune. Myslím, že tahle party skončila. Pojďme pryč. Setkáme se vzadu. Georgie, teď když jsi mrtvý, tvoje štěňátko je taky pryč. Měla jsem ráda tvoje štěňátko. Čau. Spokojenost Georgeovi piňáť. George piňáť. Hej, vítám. Teda se nemusíte, nechcete se zapojit? Hit him, nemám jak ho prašit. A tady je piňáta dokonce, ale ona tady je. Ráno. Atracení ptáci, díky nim jsem evidentně přišla později na party. Dobře. Hele, to jsou taky ty klasický šneci, že jo, jak prodávají v IKEA. ty skořicový. Dobře, jsem tady. Pojďme do lesa a získáme tu věčnou spokojenost. Ano. Běžíme. To je dobré zvedlení. Mám otázku, ten kluk měl mrtvolné oči a u fotky u ní doma měli také mrtvolné oči. Proč? Vidíme. Tady na antidepresivech. Tady na vzpítkách.
miluju les. Se stromy a ptáky a zvířaty. Nebezpečná zvířata, mi smrčen. Mohla bys narazit na lišku. Lišku? Jako Benjamin? Ano, ale všechny lišky jsou zlé. Takže měj oči na stopkách. Dobře. Okay. Co to je? Panenka? Všechno začíná písní Jackdo? Co je Jackdo? Kafka. Kafka. Kafka obecná. Všechno začíná písní Kafky obecné. Everything begins with the song začíná of a písní Kafky. All right. Dobře. Okay. Jednička. Zajímavé. Nechám si to. Hey. What do you have there? Co to tam máš? Nothing. Nic. Drž se dál, Miss Fortune. Co to je? Wild, dangerous fox. Divoká, nebezpečná foč. Fox. Liška. Poznávám ten černý ocas. To je Benjamin. Ne, nemyslím, že by mě Benjamin zabil. Ahoj, jmenuješ se Benjamin? Chceš si se mnou hrát? Ne, neutíkej. What a relief. Jaká úleva. Jsme v bezpečí. Okay. Pojďme dál hrát mou hru. Je zde magická jeskyně. Musíš ji najít. Magická jeskyně. Dobře. Vypadá to, že Benjamin rád maluje. To je docela... Soustřiď se, Miss Fortune. Musíme pokračovat. Dobře. Za pokus to stálo. Kšávrány. Já jsem zvedal, jestli mám omezený množství toho. Polis. Tohle je ta magická jeskyně. Just wait until you go inside. Jen počkej, až půjdeš dovnitř. To se mi líbí. Mám otázku. Co znamená tahle značka? Nevím. Třpytky? Dobře. Tak kdykoliv jsi připravená. Vstoupit do jeskyně? Nebo zůstat v lese? Nazdar, Metaliku. Vstoupíme do jeskyně nebo zůstaneme v lese? A vstoupit, D zůstat. Vstoupit? Zvědavost zabila kočku. D, už si myslíš zůstat? Na jednu stranu by mě zajímalo, co se stane, když zůstaneme v lese, a na druhou stranu je jasný, že cesta pokračuje do jeskyně. Nazdar Rivísku. Tak je to 2-1, no dobře, zůstaneme v lese. Já zůstanu v lese, ale pak nenajdeš věčnou spokojenost. No dobře. Ok, takže jdeme. Můžu se dočkat, až uvidím to magické uvnitř. Ty
This cave is huge. Tahle jeskyně je obrovská. Echo. Well, let's explore the cave. Pojďme prozkoumat jeskyni. Okay. Dobře. Dobře. I'm just joking. That was no echo. It was me. Dělám si srandu, to nebyla žádná ozvěna, to byla já. Ty jsi hotový komik, Miss Fortune. Počkej, proč nemůžu vzít to? Můžu jít pryč z jeskyně? It looks like the entry is blocked. Vypadá to, že vstup je zablokován. Jo, to vidím. Teď co? Měli bychom jít hlouběji do jeskyně. Jo, pojďme to udělat. A, dobře. Tak si čist splnil přání poznat obě možnosti. Ještě mě napadla další možnost, ještě to zkusit jednou. Zůstat dle se schválně, co by dělal. What the... Co to bylo? Co? Minul jsem něco? Nejsem si jistá. Co to je křečí party? Magická křečí party. Vím, že máš ráda party. Můžeme jít dovnitř? Nevím. Pojďme to zjistit. Křečí rvačka. Uděláš s tím něco? Ukončíme násilí mezi křečky. Ano. Ne, počkej, je to vůbec křeček, hamster? Myslím, že jo. Jo, ok. Ukončíme násilí mezi křečky. A ano, jde ne. Jdeme na party. XXX nude hamsters. Nahatí křečci. Tak co, ukončíme. A, D, ok, výborně. Ještě jeden hlas rozhodne A. Tak ok, Ačko. Neperte se, vyrostou byla. Ladíško, nejdeš. Upustil jsi něco. A tady vpravo? Ty křičci? Jsou to mentolky? Možná bych chtěla kusit jednu, abych měla čerstvý dech. Jsem malá dáma, víš? Chamst. Cítím se fakt dobře. Slina. Tak Big Lebowski a ten jeho sen. Zase vyblita. To nebyly mentolky. Jsi v pořádku, Miss Fortune? No, jsem v pořádku. Nebudeme prozkoumávat blitky teďka? Ok, dobře. Ty malý autíčka, ta mini motorka. Počkej, vstup. Promiňte, mohla by malá dáma jít dovnitř? Ne? Nejsem dost důležitá, říkáš? Dobře. Věříte mu to? Nebo chápete tohohle člověka? Musíme najít jiný východ, jinou cestu ven. Tyhle miniaturní... Tyhle miniaturní autíka jsou tak roztomilý. Podívej se raději s jejími miniaturními koktejly a miniaturním oblečením. To je tak roztomilý.
Tady ne? Tady nic? Ok, dobře. Počkej, můžeme ještě... Já nevím, jestli tady nějaký jako inventář nebo něco. Je tady nějaký inventář? Options? Že mám spoustu... Tady nejsou žádný key bindings nebo něco. Že mám pár věcí jsem nabral už a jestli jim třeba nemůžu jako něco dát nebo takhle. Hele, glitter jim dáme. Nic, ok, dobře, tak jdeme dál. Ta hra je čím dál tím víc divnější. No, a myslím, že to je teprve začátek asi. Exports? Check that lady out. Pojďte se na tu dámu. Vypadá, že má potíže. Ne, myslím, že poznávám, je to majitelka klubu. Ano, vypadá to, že byla přepadena. Sadím si, že to byl ten křeček s černou maskou. Ano, máš pravdu. Vypadá to, že si pomohla kriminálníkovi utíct. A sakra. Takže to znamená, že jsem taky kriminální? Samozřejmě, že to znamená. Prosím, neříkej to na mě. Tvoje tajemství je se mnou v bezpečí. Dobře. Ty se cítím jak Spider-Man. Ještě mi to zabije z trejdu. Zdovolení, pardon, potřebujete pomoc? Ne? OK. Hej, Miss Fortune. Musíme najít cestu ven. Věčná spokojenost je stále tam někde venku. Dobře, podívám se. Co ta bedna tady? K čemu to je bedna? Můžu prozkoumat bednu. To by výtah. To výtah? Schválně, co dělá tohle tlačítko. Žebřík. Fanté. Dobrá práce, Miss Fortune. Našla jsi cestu ven. Díky. Vylézt po žebříku, anebo zůstat ve stoce. V kanále. Přitom to má být jeskyně. Vylezeme za A, anebo zůstaneme za D. Co je na to? A vylézt. Rvísek myslí, že vylézt. Uši myslí vylézt. Bullet. Dobře, tak vylezeme. Stop. Tohle je stoka. Tam to byla jeskyně. Tohle už je stoka. Co to je? Dánština, švédština nebo norština? Měli tam polis. Polis je švédština, ne? Švédové mají kdo má polity? Jako policii. Squirrel speed? Squirrel speed. Oh. Wound face. Tohle vypadá jako ten film, který jsem viděla v televizi. Tohle jsou padouši. To ti říkám. Myslím, že máte pravdu. Musíme vyčistit cestu, než bude pokračovat. Vidíš ten požární alarm? Musíš ho aktivovat. Jo, ale jak? S prakem. Jakým prakem? Tímhle prakem. Tímhle prakem. Dobře. Nazdar, pakoši. Není to finština? To není finština. Finština jiná. Teda myslím. Žaludy. Aim with up and down or VS and shoot with space. OK. Dobře. Počkej, já jsem ještě ono to nemířilo, ale... Doufám, že máme víc pokusů. Nábojů máme dost. Upsi. OK, takže... Jo, takhle. Aha, musíme teďka. Takže hodně víš. A naplno. Plum. A níž. A stále naplno. Plum. Sakra, víc naplno. Mělo být... sakra, to už je moc níž. Sejmi borce s borokovnicí. Počkej, půjde to? Fail. Nejde to. Já teď nevím, na co jsem mířil, jak jsem mířil. Sorry.
Ha! Sniper achievement. Na poprvý. Dokázali jsme to. Dobrá práce, Miss Fortune. Jej! To vypadá jako vědecký projekt, který má tatínek ve sklepě. Nechápu, proč kvůli tomu byla maminka naštvaná. A. Nazdar, Jendasi. To je hodně hotovosti. Je tohle ta věčná spokojenost? No, ne. Proč si to myslíš? Maminka říká, že peníze je ta jediná věc, která jí dělá šťastnou. No, to je maminka se mýlí. No, opravdu? Dobře. Tak, vylezeme po žebříku za A. A nebo zůstaneme za D. Za A vylézt. Revísek myslí zůstat. Myslíš, že to jde ještě prozkoumat nějak dál, jo? Bully taky myslí zůstat. Už si myslí vylézt. Tak co je víc vpravo? No právě, dobře, jedle, takže zůstaneme. Uvidíme, co bude ještě vpravo. Rámeček. Nic, OK. A proč mi to dává možnost zůstat, jako? To nechápu. Počkej, tohle to ještě. Squirrel speed. Ve větší rychlost. Fence. Počkej, co je úplně jako doslovně fancy. Fancy je... jako teoreticky by se to dalo přeložit jako volně, něco jako hustý, nebo v tom smyslu. Ale to používá jako hustý. To je takhle ze nahoru, tady není moc co dál objevovat teda. Můžeme tady hodit, tak nic. Dobře. Takhle ze nahoru. Třpitky. Ono se to třpití vždycky, když můžu použít třpitky. Ono se tam jako lehce u té věci třpití. A to už dlouho nebylo, nebo jsem si to dlouho nevšiml.